Dámy a pánové, Combatcast je tady. V dnešním dílu si vysvětlíme pravidla Combat Bowlu. Já jsem Daniel Augustin, zdravím vás všechny a vítám tady Denise a Daniela. Ahoj. Ahoj. Já o tom nic moc nevím, vy o tom víte fakt hodně a tím pádem bych se rád zeptal na pravidla Combat Bowlu, protože to není úplně tradiční věc, je to kombinace basketbalu, je to kombinace v wrestlingu, běhá se tam strašně, lítá, je to na velkém hřišti. Pověz mi, jak bys to popsal ty, čeho je to kombinace? Já říkám, jak říkáš vlastně ty, tak je to vlastně to nejlepší ze zápasu, z basketbalu a z rugby. Protože když si vlastně řeknete, kouknete se na basket, tak hodně lidí vám řekne, hele, jako super, ty koše jsou hezký, ale jo, jak oni tam driblou, je to dlouhý, no super, takže my jsme vzali ty koše, že jo, ty trojky, dvojky, čapli jsme to, tady Gombík nám tady ujíždí a vzali jsme vlastně ty krásný, že jo, basketbalový koše. Ze zápasu zase takový, jako jo, je to nudný, pak se mi líbí tam ty kříže, ty hory, no super, takže jsme vzali zase opět to nejlepší z toho zápasu. No a z rugby samozřejmě jsme vzali takovou tu hrubou sílu, kdy tam do sebe narážíme, na to jsme z toho taky vytáhli a udělali jsme z toho Combat Bowl, no. Když to je strašný mix, Dané, zkus to trošku nějak jako ucelit a uchopit tak nějak, co teda ten člověk, který přijde se podívat na Combat Bowl, který zanedlouho bude, v popisku bude samozřejmě datum a odkaz. Popiš mi, co teda ten člověk uvidí? Zní to jako fakt jako strašně moc věcí najednou. Hele, ono to tak vlastně, ono to je pravda, že to je moc věcí najednou, ale není to vlastně špatně. Jo. Ono to může znít trošku někomu jako divná kombinace věcí dohromady, která úplně jako nedává smysl. Ale když tam ten člověk potom přijde, tak vlastně zjistí, že to je celkem zábava. Já jsem se setkával vlastně s názorem, jako hele, co to je za divnej paskvil, jako teď to nedává smysl, to jako já říkám, hele, ne, to fakt jako hrajeme, to fakt je sranda, to je zábava na to a dá se to jako i na to docela koukat, je to koukatelný, jo, takže říkám fakt, přijďte se na to podívat a potom ty lidi mi vlastně dali za pravdu, že to tak je, jo, takže co tam můžou vidět? No, uvidí tam sportovce z různých odvětví, takže máme tam jako takovou základnu tvoří ty zápasníci, že jo? Potom tam máme některý basketbalisty, měli jsme tam hokejisty, nebo máme tam hokejisty, máme tam rugbysty dokonce. Memáky, nějaký jsme doplnili. Teďka vlastně memáky, takže vlastně uvidí tam mix všech těch sportovců a je to vlastně zajímavý propojení, protože oni ty sportovci leckdy mezi sebou jsme zjistili, že jsou to takové hvězdy, které vlastně jsou vidět v tom svém sportu, ale mezi sebou se často ani neznají, takže oni se tam ty lidi poznávají, najednou vlastně zjistí, že si rozumí tohleto, takže vlastně my takhle spojujeme nejenom vlastně, že pomáháme těm dětem, ale spojujeme i ty sportovce, ty hráče mezi sebou tady tím způsobem. Já jenom doplním, protože samozřejmě každý ten sportovec má nějakou svoji specialitu, svůj trénink, takže třeba se nám tady často stává, že pak jdeme na trénink a přijde k nám právě hokejka, baskeťák, plavec, cokoliv, řekne, hele, já vám tady ukážu, pojďte, tady mám super trénink, jo? Takže ty sportovci si tady i předávají svoje vlastně jako zkušenosti, ať už tréninkový, nebo samozřejmě i strava se tady s náma řeší, takže jo, tohle takovej, říkám, krásný spojení všeho toho sportu, protože tady vlastně s náma si to může zkusit každý. Každopádně tenhle podcast, Combatcast, děláme právě proto, že tady je tolik rozmanitých osobností, který si sem budeme i společně zvát, že jo? A hnedka v dalším díle na tady čekají jedny velký jména a velký tváře vlastně celé organizace a celého toho týmu tady, který jsou tady od začátku. Na to se můžete těšit, ale dneska pojďme si fakt promluvit o těch pravidlech, protože já jsem fakt člověk od toho pryč, nejsem zápasník, něco mám za sebou, ale to je úplně jedno. Wrestling jsem nikdy nedělal a v mých sportech takováhle forma hry, nebo ono to vlastně pochází vlastně jako rozcvička z nějakých tréninků, který máte vlastně v těch bojových sportech. Určitě. Tak já, když jsem to viděl, jako úplně amatér, člověk, který úplně mimo to, tak jsem to úplně nechápal. O co tam teda jde, jak je to dlouhý? Přijdu teda k vám na zápas, co uvidíte lidi, na co se můžou těšit? Super, tak já si trošičku uvedu tu historii a pak mi tady kolega doplní vlastně s těma pravidlama. Tenhle sport tak jako klasicky už vznikl u nás u zápasníků, protože my rádi si děláme právě takovýhle ty paskvily, kdy prostě na žíněnce hodíme jakýkoliv míč, ať je to kulatý nebo je šišatej, ať se to hází tady do koše nebo do brány, hodíme žíněnku, běháme za míčem a mlátíme se u toho, jo? To je taková naše jako důkaz naší lásky, jo? Navzájem se tak jako mlátit, házet sebou, takže jako my to máme rádi.
A vlastně z tohohle vznikl ten sport. My prostě na tréninku, aby jsme se rozcvičili, tak aby jsme se trošičku zahráli, aby jsme se zahřáli, tak si tam hodíme ten míč, hrajeme basket a samozřejmě, protože to neumíme driblovat, no tak šup, tak se spolu hodíme vozem a je to hned hezčí, že jo. Takže no takhle. To nejde driblovat, že jo, protože to zemi nějaká No trošičku se to dá, ale není to úplně vončo, že jo. Aha. Ale no takže takhle vlastně úplně vznikl ten sport, že my jsme si ho vlastně vymysleli. No ale už jako v historii samozřejmě k tomu se snažil dát někdo nějaký obal, což se jim částečně povedlo. Už snad pamatuju si, že naši starí zápasníci odjeli snad v roce 2000 do Petrohradu hrát jako mistrovství světa, kde se sjeli týmy z Kazachstánu, Uzbekistánu, právě Česka, Polska, jo, Ukrajiny a teda dostali jsme strašně na prdel. To se jako přiznám, já jsem tam samozřejmě nebyl, jsem se zrovna narodil, ale chlapi, co povídali, hrálo se bez žíněnek, takže se hrálo normálně na parketách. Ale normálně, jak na dvojce se to házelo prostě na hlavu, na parkety, nikoho to nezajímalo, takže chlapi přijeli rozšitý hlavy, jo, celý zlámaný, takže úplně jako neskutečně. Poté, když jako pokračujeme dál, tenhle sport se hraje u všech zápasníků, ať pojedete do Ameriky, pojedete do Švédska, pojedete do Itálie, všude jsou někde takovýhle koše a prostě hrajeme to tam. Takže vlastně tenhle počátek byl fakt jako u nás zápasníků a už je dlouho před touhle dobou, takže jako my jsme nevymysleli nic nového, ale jenom naopak dali jsme tomu nějakou kulturu, dali jsme tomu pravidla, aby to nebyl jenom nějaký pelmel všeho, ale trošku jsme to osekali. No a ty pravidla vám už tady přiblíží tady kolega. Jo. Takže... Kolega pořadatel, že jo? Protože ano. Vy dva jste jako realizační tým, který ano, to tady zašticuje a snaží se tomu ty pravidla trošku dát. Tak Danku, pověz mi nějaký. Jo, je to pravidlo. No, tak k těm pravidlům takhle. Já bych možná ještě řekl na začátek to, že vlastně Denis mě do tady toho Combat Ball projektu přibral po tom, co jsem mu vlastně pomohl s tím projektem číslo 1, kdy já jsem tam vlastně ještě jako nebyl jako spoluorganizátor, ale pomáhal jsem mu s nějakýma věcma a docela to jako zafungovalo a potom vlastně se rozhodl, protože by v tom chtěl pokračovat, že ta jednička vlastně nebyl poslední Combat Ball a řekl mi, jestli bych mu s tím jako nepomáhal oficiálně, takže jsme se nějakým způsobem dohodli a už jsme to vlastně založili oficiálně. Plus teda s náma ještě jako třetí osoba v tom je Tomáš Douda, který vlastně tam zašticuje takovou tu právní stránku a ty oficiality, který my třeba tolik neznáme, protože on ty zkušenosti z toho má víc. Jinak já sám za sebe, já nejsem zápasník, nepocházím z bojových sportů, nemám v nich ani žádný bohatý zkušenosti, nic, ale vlastně jsem do toho byl tak trochu donucený do toho zápasu, protože na základní škole jsem měl ve třídě 11 zápasníků, který vlastně potřebovali trénovat a takže my jsme místo tělocviků chodili na zápas, takže takhle jsem se sem vlastně jako, takhle jsem se tady objevil já. Docela tvrdý kraj. No, je to tak. Co čekat. Takže vlastně nejsou to jenom moje bývalí spolužáci, jsou to zároveň moje kamarádi. Jako někteří u toho zůstali, někteří ne, ale to je v celku nepodstatný. Ale takže takhle ten jsem vlastně dostal já. No a tím, že se tady vlastně ten rugby nebo combat ball hrál, tak mě to chytlo, protože zase naopak já mám rád basket, hrával jsem basket. A je to takový prostě dobrý spojení, takže se mi to zalíbilo a teďka už vlastně jsem chodím nějakých, já nevím, 12-13 let to hrát s klukama, je to fakt dlouho, takže vlastně tady to, ten konkrétní combat ball, já vlastně mám v tom víc zkušeností, než v jakýmkoliv zápase nebo v jakýmkoliv bojovém sportu, no. A ty jsi chtěl něco k těm pravidlům, veď, promiň. Třeba pojďme začít nějakou takovou základní jako statí, nebo jak dlouhý to je. Jasně. Hele, tak ty řekneš asi k těm zápasnickým věcem, kterou rově, a já bych řekl teda ty základní věci. Takže ta hra má některé prvky, vlastně co se týče těch pravidel, jsou převzatý z toho basketbalu. My jsme si tam odnesli takový to gro, to znamená tu délku té hrací doby a to, že ten zápas je rozdělený na čtvrtiny. To znamená, my jsme nechali tak, jak je to v basketu. Klasické basketbalové utkání se hraje 4x10 minut. A někde se hraje 4x12, ale my jsme to jako nechali na těch 4x10 minut, což je tak akorát. A jsou mezi tím je to vlastně rozdělené na ty čtvrtiny, takže jsou tam vlastně 3 pauzy. 2 menší, 1 uprostřed je poločas, ten je delší. Takže tohle se nám osvědčilo jako ideální hrací doba. S tím, že teda se to hraje 5 na 5, na každé straně v tu chvíli je na hřišti 5 hráčů.
A samozřejmě další jsou na střídačce a střídá se hokejově, to znamená rychle, protože ta hra má rychlej spád, to znamená, jako nebyla by možnost, aby tam ten hráč byl třeba celou čtvrtinu, to se nedá zvládnout fyzicky. Není na to čas, no, prostě ta hra je tak dělaná, je vlastně tak fyzicky náročná i díky tomu, že tam je právě, že tam ten kontakt není omezený jako u basketu, je tam přidaný ty prvky toho rugby a toho zápasu, takže ta hra je tak fyzicky náročná, že prostě celou hru se tam hrát prostě nedá. Jak velký hřiště je? To hřiště má v podstatě basketbalový rozměry, protože my se musíme držet těch košů. Jo? To znamená, tak jak se to hrálo teďka, tak se vlastně spouštěly ty koše, takže klasický basketbalový hřiště, nechci lhát, ale má tuším rozměry 16 x 32 metrů, nebo 18 krát. No, ať neuděláme nějakou chybu, prostě basketbalový hřiště, ano. Tuším, že 18 x 32 metrů to je a nechtěl bych kecat, ale tím, že ta žíněnka zase je uší než to basketové hřiště a my potřebujeme to vlastně se synchronizovat s těma žíněnkama a my jsme dávali 3 za sebe, takže ta žíněnka má na šířku jenom 12 metrů. Takže naše hřiště má na šířku 12 metrů, ale dílka je zachovaná vlastně od koši ke koši toho basketového hřiště. S tím, že hrajeme ještě trošku za košema, protože samozřejmě, kdyby to končilo ta žíněnka pod košem, tak tam je nebezpečí toho úrazu a tak dále, takže kousíček za koš se může. Zmínil jsi žíněnku, o co tam jde s těma žíněnkama? Jak to myslíš, o co tam jde? Jako normálně basket se hraje asi jako na palubce a tady to musí být nějakým způsobem měkčení. Určitě, no protože právě proto, aby nevznikaly ty úrazy, jako který běžně vznikají, právě třeba u toho, když se budeme bavit o té historické hře toho kombarbalu, tak samozřejmě tam byli takový zranění, který prostě my tady nechceme. Máme tady profesionální sportovce, chceme té hře dát nějakou kostru a chceme, aby byla udržitelná. Takže nechceme, aby nám každou hru odpadlo 10 hráčů. Proto samozřejmě ty žíněnky tady od toho jsou, aby když se hodili, když se hodí, tak aby ten hráč prostě nebyl hned omlácený. A samozřejmě jako, když už pak s tebou hodí 10krát, tak omlácený stejně budeš. Ale určitě méně, než když to hodím na té palubovce. Jakou tu základní stať máme? Ty říkáš, mluvíš o tom házení, člověk si to třeba neumí úplně jako představit, co je to házení. Já si představím, že vezmeš toho člověka jako zahodit. To asi jako v reálu nejde, možná tady s tímhle panákem, jo. Co teda, pověz mi něco už, jak se rozehraje třeba, jak to probíhá potom. Tak samozřejmě, my jsme to měli takový pravidla, že úplně jsme omezili veškerý údery, veškerý rány, takže přímý rány, omlouvám se tady Gombíkovi, ale přímý rány prostě se nesmí se podkopávat, nesmí se kopat, jo. Vypíchnout oči taky ne, takže bohužel, ale právě taková ta zápasnická část a rugby část, taková ta klasická pokládka, jo, ze zádu, zápasníci MMA si zase bude vědět, kříž, jo, když ho vlastně, nebo suplex, když ho vezmeš, přes sebe přehodíš, jo, takže tyhle přehozy jsou naopak vítaný. A my tam máme vlastně speciální pravidlo, který je většině lidem teda přijde takový zvláštní a je to pravidlo Troura, kdy vlastně v každé čtvrtině má každý tým jednoho hráče, kterým ten druhý tým vlastně neví a on má tu možnost kdykoliv, kdy samozřejmě ten tým rozhodne, tak si sundat tričko a do 10 sekund, když vlastně už nemá to tričko, musí kohokoliv přehodit. No, je jedno koho, samozřejmě ne svýho kolegu, jo. Může borec si tam sundá tričko, naběhne do diváků někoho. Jo, zase samozřejmě diváky taky úplně samozřejmě nechceme brát, ale jo. Pozor, co všechno může stát. U nás se můžou opravit. Ano. Kdykoliv tohle může přijít, ale samozřejmě takže soupeřící tým a tím vlastně získá jediný 2 body, kdy vlastně my hrajeme po bodu, koše za bod a jediný tenhle thrower je za 2 body. Takže to je vlastně to zajímavé v tom našem sportu. Samozřejmě ještě jenom do úpravy hraje se čistý čas, taky basketbalový. A takže tyhle veškeré hody jsou dovolený. No a tady to házení a brání těch lidí, tak to je jenom ty, kteří drží ten míč, anebo kohokoliv tam prostě na tom kohokoliv můžeš. To je prostě v nestřežený okamžik. Vlastně ty chceš udělat tak, aby ten člověk ti nebyl schopný se ubránit ani tu, protože to máš 10 vteřin. To znamená, opravdu to musí moment překvapení a samozřejmě často se to hraje, nebo z 99% se to hraje mimo balón. Jo, takže aby to bylo úspěšné. Představím si to, dávám pozor na hru, čekám přihrávku, najednou mě se zadu někdo. Přesně tak, a letíš. A tak to třeba v hokeji nebo v basketu je absolutně jakoby zakázaná věc, zakázaná.
Takže to není hra, která se hraje jenom tam, kde je míč, ale hraje se prostě všude. Přesně tak, musíš dát bacha. Překoukám na míč, jak to půjde na skore a najednou mi přijde úplně brutální akce, která byla tam v rohu, prostě Borec tam odletěl. A letíš, ano. Přesně tak, takže jako tohle jsou věci, které právě ten náš sport, ano, odlišuje. Pak samozřejmě máme i nějaké vyloučení, protože jsou věci, které my prostě neakceptujeme. Ať už jsme se bavili o těch úderech, taktéž hra nohou a samozřejmě strkání dozad, který my úplně nechceme, hlavně teda při letu, když kdokoliv doskakuje nebo ba naopak chce zavěsit, tak je velice nebezpečný do těch zad strkat. Jo. Takže, protože samozřejmě tam se podlomíš, nemáš už pak tu svoji, taky to svoje držení těla, dopadneš, kotníky venku, prostě dozad, jako prolomíš ty záda, jako je to nebezpečný, že v tu chvíli letíš, soustředíš se na tu hru. No, když je někdo chytne zezadu, tak tě vlastně kontroluje on, takže on vlastně ví, co s tebou udělá, ale ve chvíli, když už jako vyskočíš na tu obroučku, dejme tomu, a on tě atakuje zezadu, tak je to fakt nebezpečné, jako ty letíš sám, že jo. Se tam přidat nějak. Samozřejmě jako stane se někdy, kdy prostě ramínko, ale my nechceme vysloveně takový to strkání, že hele, on běží, už ho nemám, no tak ho strčím, abych mu změnil směr a on si rozbil hubu. Samozřejmě taky se někdy stane, ale nechceme to úmyslně, tohle chceme fakt jako omezit. Přece jenom vždycky ty akce byly spíše jako jak se tomu říká, charitativního rázu, tím pádem asi by nebylo nejlepší potom vybírat ty zraněné hráče. Přesně tak, to není cílem samozřejmě hry se tam zranit, zrakvit, přece jenom tam máme profi sportovce z různých sportů, ať už z hokeje, z basketu, a měli jsme tam hokejisty vlastně z pirátského Ačka, z Pirátů Chomutov, to je Zdravin, Viktora Hýbla a ostatní, kteří prostě samozřejmě pak jdou a hrajou, živí se tím. A my je nechceme zranit, to není cílem prostě té hry, takže proto ty pravidla jsou takhle uspůsobený, aby jsme zmenšovali to riziko. Takže pánové, řekli jsme si, kde se to hraje, na jak velký ploše, jak dlouhý čas, co je tam povolený, je ještě něco, co bychom k tomu mohli dodat, aby jsme ještě něco... Určitě si myslíme, že tam máme ještě jednu takovouhle naši tajnou zbraň a to, že jsme si na každém eventu připravili trošičku toho diváckého vlivu, kdy vlastně dáme možnost těm divákům jakýmkoliv způsobem přidat body buď jednomu nebo druhému týmu. Při dvojce jsme to měli vlastně soubojem maskotů jednotlivých týmů, kdy pak vlastně rozhodovali diváci, komu ty body dají, takže samozřejmě uvidíme, co nás bude čekat při trojce, při čtyřce, při pětce a tak dále, takže... A rozhodně chceme ty diváky zapojit jako aktivně i do toho skóre, aby měli možnost to ovlivnit. Samozřejmě ne nějak významně, že by to bylo za 5 bodů, ale ten bodíček, aby mohli přidat, přesně tak, takový ten svůj tým si vybrat, aby měli vždycky nějaký ty sympatie k nějakému tomu týmu. Takže určitě to zase přijde. A už proběhly 2 turnaje, vyzkoušeli jste něco, jak na to diváci reagovali? Já si myslím, že jako zatím pozitivně, ať už se budeme bavit o těch, teď mi to spadlo z pusy. O tom přidávání těch bodů? Bodů s těma maskotama, nebo když jsme třeba dávali tu dark show, kdy jsme nechali jenom diváky nasvítit top hrací pole, třeba při dvojici, což si myslím, že byl strašně povedený tah, kdy jsme ty diváky vstáhli do té hry. A nebo zase naopak, když děláme to představování těch hráčů, kteří zase můžou ukázat ty své dovednosti, které prostě... Ano, přesně tak, saltíčka, ty svoje. A my chceme totiž ty hráče nechat být ve svém živlu. Každýho, ať si ukáže to, co umí, to, co zná a doufám, že se tím divákům líbilo, protože zatím si myslím, že byli z toho nadšený a tak snad to bude i dál. Myslel jsi tady ty konkrétní věci nebo celkový ohlasy na ten Combat Bowl? Myslel jsem tohle z toho, na co odpověděl, ale klidně mi můžeš shrnout i celkový ohlasy. Jak se na to vlastně lidi koukají třeba zpětně, anebo vlastně i z široké veřejnosti, která tam třeba ani na zápase nebyla. Já jsem jeden z nich a o tom vím už od před prvním zápasem, než to vzniklo, což je docela unikát, že vy jste mě pak jako i kontaktovali a domluvili jsme se na tom, že na tom budeme pracovat takhle společně. Přesně tak, ty vazby jsou zajímavé. Já jsem věděl, že tam stejně jako doplu na nějakým způsobem. Přece ten Chomutov, není to úplně blízko ani daleko, ale prostě občas, jak byly rozkopané ty silnice. Občas to nevyjde. Všechny cesty vedou do Chomutova. Děčín, že jo, různý další města, mohlo by to zajímat víc lidí, Ale zpátky k té otázce, kterou jsem řekl na začátku, jak na to nahlíží lidi?
Já si myslím, že je dobře. Já teda jsem se nesetkal s negativní reakcí. Jo. Od lidí, kteří se tam byli podívat, tak takhle. Slyšel jsem to jako z začátku, když jsme přišli s tím nápadem, nebo respektive když jsem se do toho přidal k Denisovi, tak jako se lidi ptali, ale jako a tohle asi jako to přeci nikoho nemůže zajímat, ne, tam to jako lidi nepřijdou. A musím teda říct, že k té první akci, kterou vlastně já jsem se ještě úplně jako nepodílel aktivně, nebo něco jsem Denisovi poradil, pomohl, ale nebyl jsem tam jako oficiálně, tak jsem trošku byl skeptický taky k tomu. Já jsem si říkal, že tam přijde jako třeba dobře. Věděl jsem, že se to hraje v Chomutově, jsou tam kluci chomutováci, a dokonce jsem jí hrál tu akci, jo, takže jsem věděl, že tam některý lidi přijdou třeba podívat přímo na toho hráče, protože ho znají, jo, tak to je logický, je to u něj doma, tak hele, on tam hraje můj kamarád, jdem se kouknout. Ale říkal jsem si, že tam přijde třeba 200 lidí, 250, to byl můj odhad. A potom, co tam přišlo vlastně na tu první akci, která ani nebyla nějak extra promovaná skrz média nebo skrz sociální sítě, tak tam přišlo potom 650 lidí. Tak jsem si říkal, jako, že to asi není úplně špatný, že to jako není náhoda, že ty lidi, tím, že to je vlastně něco novýho a hlavně ty lidi mají rádi kontakt, jako prostě takový prostě ten kontakt v tom sportu, tak je to asi táhne. Takže jsem si říkal, že to asi jako význam má, smysl to má. A pak jsme si samozřejmě dali dali jsme si víc záležet na přípravě té druhé akce, kdy už jsme vlastně to promovali poctivě, tak jak se to asi dělat má, takže jsme natočili nějaký promo videa, natáčeli jsme medailonky, cestovali jsme, Artur nás vzal do Reinders Gymu, kde jim pomáhá s přípravou zápasníkům a tak dále. Setkali jsme si s zajímavýma lidma, jo, ať už je to Carlos Vémola, nebo Jirka Procházka, přesně tak. Jo, my jako s těma sportovcema v tom kontaktu jsme v kontaktu opravdu jak říkám, s profíkama, protože přece jenom tenhle sport, jak jsem říkal, je tak fyzicky náročný, že úplně ne každý ho může úplně dělat. Takže proto my chceme tomu sportu i donést jména, protože si myslím, že si ho zaslouží a zase naopak i ty sportovcům třeba rozšíříme nějaký portfolio možného toho tréninku, propojíme ty světy a uděláme prostě dobrou věc. No, já bych to maximálně, jako, já jsem stejně vlastně byl na konci, takže jsem jenom chtěl říct, že jsme to připravili líp a že na tu akci přišlo přes 1500 lidí. Ta hala vlastně byla úplně naplněná, respektive vyčerpali jsme úplně její kapacitu, ty chomutovské haly. A ty ohlasy byly super. Jo, samozřejmě víme o tom, že některé věci se dají vylepšit, a to je vždycky bude co zlepšovat, takže toho jsme si vědomí, některé věci prostě příště vynecháme, uděláme jinak, ale nejsou to věci, které by byly nějakým způsobem těžké změnit. To prostě víme to a příště to uděláme líp. Samozřejmě přijde zase něco jiného, co se asi nemusí úplně 100% povést, ale tak jsme v podstatě na začátku, jo, takže my teprve začínáme. Přesně tak. Určitě do budoucna sledujte sociální sítě, kde se dozvíte více informací o tom, co se třeba děje, anebo jestli vůbec třeba můžou se někdo tak jako přijít podívat, zápasit nebo vyzkoušet přímo Combat Ball. Takže určitě se plánuje i plno takových náborových akcí. Určitě, my bychom samozřejmě rádi tenhle sport ukázali široké veřejnosti, nejenom samozřejmě sportovcům, ale ať už i dětem, školákům, který vlastně tady už rozjíždíme různý projekty, o kterých bychom se taky rádi jako zmínili, tak právě říkám, rozšiřujeme vůbec to povědomí o tomhle sportě a o tom, že to může být super sportovní akce, ale i show, kterou my k tomu vlastně vždycky přidáváme, protože není to jenom přece o tom sportu, ale jak říkám, obě dvě naše akce byly čistě benefiční, v čemu jsme se i jako zavázali do budoucna, že každý výdělek z jakýkoliv akce bude minimálně částečně benefiční a dále budeme pokračovat v tom, že zatím zanecháme tu benefičnost těch akcí. Já ještě jenom, abych se vrátil k úvodu, samozřejmě ten tým, který vytvořil ten Combat Ball, je hodně širší. Ať už jsou to tady kluci z zápasů, pomáhali nám samozřejmě město, svaz zápasů, tady právě domácí klub Czech Wrestling Chomutov, Levharti Chomutov, Piráti Chomutov, jo, takže na té akci se podílelo o hodně víc lidí a rád bych ještě dodal to, že minimálně hráči a trenéři si ani za jednu akci neřekli ani korunu. Jo, dělali to vlastně bez nároku na nějaké finanční hodnocení. Tyhle účastníci, jako jsou hráči a trenéři, samozřejmě jsou věci, které zaplatit musíme, to je nevyhnutelný, jo, a který i něco stojí, takže to samozřejmě víme a ty sponzory poptáváme, scháníme, ale nemuseli jsme nikomu z hráčů ani z koučů nic zaplatit za to, že přijeli.
což si myslím, že je taky taková jedinečnost, protože, a to říkám, a to nebylo ani jako oznámení, prostě my jsme poptali lidi, oni přijeli. My jsme počítali s tím, že to něco bude stát. Ale ve finále se vlastně jako nikdo s tím dotazem ani nepřišel a dokonce řekli naopak, že by jakoby... Kdyby něco měli dostat, tak hele, pojďte to dát tam tu dobrou věc. A my říkáme, hele, tady prostě jsme tady čistě benefiční, jo, ty peníze scháníme jenom vlastně zatím na to, takže ty finance úplně nebyly, ale samozřejmě tím, že rozrůstáme a expandujeme dál, ty sponzoři přicházejí a doufám, že ještě přicházet budou, takže třeba do budoucna to může být i finančně pro někoho zajímavý. Já si myslím, že ještě by bylo určitě fajn říct na nějaké naše projekty, které plánujeme. Jeden je vlastně náš středoškolský projekt, kdy chceme podpořit maturitní třídy středoškolských škol, protože samozřejmě vidíme inflace a tak dále, všechny ceny jdou nahoru, takže budeme vlastně darovat 50 000 jedné maturitní třídě, která vyhraje náš turnaj v Combat Ballu Light, který má omezený pravidla, aby jsme omezovali vlastně zranění. No a druhá výzva je influencerská, kdy jsme se napojili nebo jsme rozšířili naši působnost a naši spolupráci s několika influencerama, kteří už buď hráli nebo budou hrát na našich eventech. A tam vlastně skrze ně budeme darovat přes 130 000 vlastně nějaký další znevýhodněný osobě. Oni si vlastně vyberou dítko, pro který budou soutěžit. A vlastně celý tenhle program pak vyústí na jednom plánovaném eventu, který ještě nechceme úplně odhalit, ten si ještě schováváme pro fanoušky a tam vlastně celá tahle výzva vyústí v to, že vlastně darujeme všechny tyhle peníze právě těm dětem, kteří to potřebují. Takže to je asi k těmhle našim plánům. Samozřejmě krom eventů ještě rozjíždíme hodně spoustu věcí, takže si myslím, že se mají diváci na co těšit. A to si myslím, že je tak asi jako všechno z té naší strany. Okay. Já si taky myslím, že to zní moc dobře a doufám, že tedy pokud se diváci vydáte s námi na cestu Combat Ballem, že vás to bude bavit a my se o to budeme snažit a vytvářet akce, které budou určitě stát za to. A když nic jiného, tak aspoň někomu pomůžeme. Přesně tak. Pánové, pojďme si pomáhat. A vy se mějte a sledujte hlavně i další díly, protože nové tváře. Čekají nás, určitě čekají nás zajímaví lidi, zajímavý jména, ať už českého sportu nebo českého showbiznesu. Já si myslím, že pro diváky určitě zajímavý. Tak jo. Českého bizáru a za to se Taky, vidíme se, ahoj.